už první třídě jsem byl cítil, sám v lavici, každý se mě štítil. Za ty roky se mi nikdo nepřiblížil, a když měl učitel možnost, tak mě před všema ponížil. Slabý kus, nikdo mě nechtěl do týmu, dobrý na to, aby na mě naházeli špínu, aby ulevili svýmu svědomí skurvenýmu. Schladili si na mě žáhu, zahnali mě zpět do stínu. Ve druháku to už jsem vážil metrák, tanečník jsem byl vždycky za černýho Petra. Toho smrda nebrat, lepší jeho neznat. Další, co mě nasral, další jméno na seznam. Nevíš, že doma mám připravený gun, v trezoru u fotra, toho taky nezajímám. Dneska nezemřu sám, vemu vás všechny sebou, postarám se o to, že se mnou už nikdy nevyjebou. Tak proč bych měl řešit tenhle shit, tenhle shit, když tě můžu prostě zastřelit, zastřelit. Tak proč bych měl řešit tenhle shit, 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 když tě můžu prostě zastřelit, zastřelit. 8 hodin denně, každý den do práce, uvázaný na kravatě jako na obráce. Samotářský život, večer doma flaška vína, všichni kolegové v práci mě mají za podiv vína. 8 hodin denně, sedím naproti stěně, datluju do kompu data, cítím se méně ceně. Šéf jde po mně a to takže celkem zdatně, všechno co udělám, tak je prý vždycky špatně. Vím, že ze mě nebude zaměstnanec měsíce, ale nevím, proč mi z výplaty zastrly 4000. Musím makat více, ale i tak jsem ve schonu, v noci i vo víkendu ready na telefonu. Neustále ve stresu, už to nesnesu, dneska všichni najdou kyanid ve svým espresso. Já nezemřu sám, vemu vás všechny sebou, starám se o to, že se mnou už nikdy nevyjebou. Tak proč bych měl řešit tenhle shit, tenhle shit, když tě můžu prostě zastřelit, zastřelit. Tak proč bych měl řešit tenhle shit, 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 když tě můžu prostě zastřelit, zastřelit. Jsem šeredný smrt, nikdy jsem neměl tachna, skurvenou bránu zbyla na mě hrozná machna. Hej, já se s ní oženil ve 35, jenom abych nebyl sám, spodil s někým děti. Jenže čas letí a čurák už mi povat, a ta svině se na schvál nechala sterilizovat. Nikdy není doma, nechce žehlit ani vyprat, zjistil jsem, že se kurví, když jsem jí projel Twittera. Navíc jsem chyt tripla, skrz ní a toho kripla, vysí mi nudle z pytle, doktor mi to chce pitvat. Zufalí lidi, zufalí činy, kdyby si mě vážil, nedělám píčoviny. Pak mě ale dorazilo, že s ním čeká haranta, chci zabít sebe, ženu i toho amanta. Nezemřu sám, vemu děti píčo sebou, starám se o to, že se mnou už nikdy nevyjebou. Tak proč bych měl řešit tenhle shit, tenhle shit, když tě můžu prostě zastřelit, zastřelit. Tak proč bych měl řešit tenhle shit, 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 když tě můžu prostě zastřelit.